Tohle je Honza. Honza Běhounek. Honza pracuje v agentuře H1.cz víc než 2 roky. Je to specialista na display a pracuje na klientech například O2 nebo Top Gal. Já už jsem na něj udělala několik teaserů po dobu celého dne. Takže Honza vám v 5 minutách řekne něco, co bych chtěl sdělit. Takže já to samozřejmě vím, co chci říct, ale má na to jenom 5 minut, tak mu to nechci ulehčovat. Tak je to tvoje. Tak díky za úvod. Dobrý den všem v sále. Já vám teda v rychlosti jednoho slajdu chci představit kampaň. Je to videokampaň, kterou jsme realizovali pro telefoniku Czech Republic. Ta kampaň vlastně se jmenuje Tarify Free a v tuhle chvíli vlastně ještě běží. Ale na druhou stranu ty výsledky, kterých ta kampaň dosahuje, už jsou v tuhle chvíli tak skvělé, že se s vámi o ně chci podělit. My vlastně, když typicky v H1 realizujeme nebo navrhujeme strategii pro nějakou videokampaň, tak uvažujeme nad tím, jak využít, když ta kampaň staví na více videích. Úplně první myšlenka, která nás napadla, bylo využít video remarketing a s ním samozřejmě souvisí i takzvaný storytelling, který k tomu používáme. Co je storytelling? Asi si dokážete představit, dejme tomu jako třeba takový vláček, Zbrady už se směje, protože tu naší terminologii z H1 zná. Představte si, že každá videoreklama, kterou v kampani máte, je vlastně takový vagónek. A ten vagónek, tím můžete projít, anebo se v něm zastavit. To znamená, když to převedeme na tu terminologii videokampaně, tak víme, že vlastně, když zhlédnete první videoreklamu, tak teprve potom vás spustíme k té další. A takhle pokračujeme dál tím vláčkem. No. Má to 2 výhody. První výhodou je, že dokážete tímhle způsobem divákovi na YouTube předat celou myšlenku té videokampaně. Protože ve chvíli, kdy projeví zájem, tak se dostane postupně dál a dál a dál a na konci máte publikum, které zná celou vaši kampaň. To je vlastně ten první smajlík zelený, který vidíte, tak ten říká, že máme na konci publikum, se kterým můžeme pracovat, můžeme ho dále oslovat nějakou hardcelovou kampaní. Druhou výhodou je, že vám samozřejmě roste míra zhlédnutí s každým dalším videem, protože ty uživatelé jsou víc a víc zapojeni a s tím samozřejmě souvisí i to, že když máte vysokou míru zhlédnutí, tak cena za zhlédnutí toho videa je nižší a nižší. Díky tomu můžete mít takové úžasné výsledky, jako je míra zhlédnutí až 62%, kterou jsme si udrželi téměř polovinu kampaně. Pro představu, tahle míra zhlédnutí vám vlastně řekne, že každé druhé zobrazení té videoreklamy, nebo víc než každé druhé zobrazení, skončilo zhlédnutím, což je naprosto úžasná míra. Díky tomu samozřejmě i ta kampaň byla 2x větší z hlediska zobrazení, zhlédnutí a cena za unikátního diváka se snížila o 59%. S tím samozřejmě souvisí i zásah, který jsme v daném rozpočtu získali, který byl o 51% vyšší. Teď my jsme vlastně šli ještě dál a ten storytelling jsme posílili, nebo ten vláček jsme posílili mastheadem, který jsme použili jako takovou lokomotivu, která ty vagónky táhne. A možná mi zvedněte packu, kdo z vás ví, co je mastead. Tak zhruba polovina, dobře. Já tady vysvětlím. Masthead je formát, který můžete vidět na homepage YouTube a má zásah zhruba nějakých 800 tisíc unikátních uživatelů. To znamená, že to je opravdu pořádná mašina, která táhne celou tu videokampaň dopředu. My jsme toho využili samozřejmě, že jsme si všechny ty uživatele označili videoremarketingem a na všechny z nich jsme poté cílili tu kampaň. Díky tomu se nám ta kampaň, protože samozřejmě
remarketing je vždycky levnější, než když cílíte na celé YouTube, tak se nám díky tomu ta kampaň podařila zlevnit o celých 30%, což už v těch rozpočtech opravdu něco znamená. A samozřejmě to podporuje to, že můžete dosáhnout ještě vyššího zásahu, než když mazhet nepoužijete. Tak. To je zhruba asi všechno, co jsem vám chtěl říct. A samozřejmě chci poděkovat Telefonice, že nám umožnila pro ně zrealizovat takhle skvělou kampaň. A vám děkuji za pozornost.